čau, ahoj. Zdravím vás u dalšího traktor vlogu. Tentokrát máme takový už asi poslední pokračování v řepkách. Čili to znamená, že máme za sebou mulčovač a budem mulčovat stejně ještě po řepce. Zbývá tady ještě 42 hektarů, se nestíhá toho poslední dobou nějako moc. Že si ho rozložíme a pak si budeme povídat, až to rozfrčíme. Mám to v R-ku. Mám papuče. No je to stromácký mulčovač 4500, čili 4,5 metru záběr. To koupený asi fakt rozetu, bych řekl. Jak je to starý, nevím. Tohle to trošku pomlátíme. Myslím, že zase občas se stane, že tyhle ty kraní jsou... Ten se povolí, ten jenom tak lehce. Jsou zaseknuté. Jinak už jsem měl s John Deerem první kolizi. Tady zrovna na tom poli vetně se nasypal kolegu. Ruskuru mě nacouval s kombajnem, byl jsem rád, že tam mám třetí bod. Ten mě zachránil masku. Kluk s kombajnem si taky nic neudělal, de facto tam ten drtišce na tom tukánu. Tak jsem mu takhle trošku prohnul. To s kolegou vymlátili nahoru. Urvala se mu tam trubka, ale de facto si můžeme být rádi, že se stalo jenom tohleto. A je to chvilka nepozornosti a já jsem tam taky docela blbě stál, ale dosejpal vlastně z jedné strany a pak najednou začal objíždět a my jsme si mysleli, že už to dá do mě, že strčil kola a než jsem skočil do traktoru, tak už to mě couval a zase jsem nemohl, protože za mnou stál Aleš s druhým tukánem, takže to byla taková bezvýchodní situace, ale dopadla dobře, nic se nestalo, to jsem rád. Jinak mulčák se točí na 1000, musel jsem tam vlastně přehodit 6 drážků za 1000 drážků, nebo jak se tomu nadává, myslím, že jo, to je jedno, chápeme se, takže to jsem přehazoval a teďkom jsem zvědavej, nastavíme si tam Navi. Ne, dáme nové pole. Ne. Zkusíme. Vilmu. Furt se s tím učím, takže trošku. Dáme Vilmu, ok. Dáme si to tam. Teď si tady dáme. Proč furt lezou ty nabídky? Nelez tam. Já 4,5 metru. Ne, to nechci. Nechci teďkom. A tady dáme, ať nám to trošku... překrytí. Ne. 0,10. Ne. 1. Co to tam je? Tak co je? Celá 20. 30. 5. Půl metru mezera, no. Nechám to takhle zatím. A já bych tam vlastně mohl... Ne, nechám to bejt. Teď si tady pokusím najet podle kolejáku křivku a jestli mi to bude valit. Ještě si to přepnu zatím na nohu, já jezdím radši. A nechám to na ruce. Teď je to jedno. Tak, nastavit dráhu.
nová stopa, zakřivená dráha, křivka AB, stopa, jasné. Tak, dáme tomu forsáž. Dávám to úplně dolů do plovoučky, protože tady na té písnici tam se dávají ještě kroužky. Takže vlastně... No a takhle si tady já valím. Takže vlastně to nevalí úplně jako v zemi, ale ještě to trošku přizvedávám občas, abych zbytečně nebral šutráky. Tohle je de facto moje první pole podle navigace s něčím jiným než postřikovačem. To mě vlastně teďkom taky bude už čekat, že jo. Zase už se řepky skoro zasetí snad někdy. A budu to stříkat už proti plevelu. Takže tam si to taky otestuju. Tam člověk se s tím teďkom bude furt učit. To pro mě něco novýho, že jo, předtím jsem tam měl ten komfort terminál přes ten izopas, že jo, přes ten jenom bílý klobouček od toho Millera. A teď tady tohle je úplně něco jiného. Ale je to, asi když se s tím člověk naučí, tak je to jednoduché, asi jako všechno, že jo. To znáte asi všichni. Tady jsem si vzpomněl, když mluvím o té navigaci, tak ještě jednou poděkuju Tomášovi Hazuchovi, Tomas 32 HD, že mě posílal to instruktážní video a když se mi to povede, tak vám ho tam do vlogu dám, ať vidíte, jak Tomáš učí s navigací, třeba se to taky někomu hodí. Pak bych chtěl pozdravit ještě agrofotografy, což jsou vlogy z práce, takže zdravíme tě, ahoj. Pak zdravím ještě Lukase Agro, ten dělá farmářův vlog, taky pěkný, to se mně moc líbí, vysvětluje tam co a jak. Je dobrý, že dělá víc prací, že nedělá jenom pár určitých, že tam to má fakt pestrý, pěkný, vysvětluje, líbí se mně to, taky zdravím. Koho bychom ještě mohli pozdravit, no? 100% jsem chtěl ještě pozdravit, ale zapomněl jsem. Když budete chtít nějaký otázky do vlogu, tak nám je napište na Facebook nebo na Instagram. My vám v příštím vlogu, v příštím asi ne, protože máme teď ještě předtočený výjimečně ještě ječmeny. Protože jsme teď toho měli opravdu docela dost, tak jsme jenom prostě točili a moc nevydávali, takže po tomhle hned si myslím, že za pár dní přijde vlog z ječmenu. Takhle, aby jsme to měli po pořadě, takže se nedivte, že teprve sečem jarní ječmeny. Vlastně dneska je dva... Hele, máš tě nahoru taky to. Ty nemáš datum, jo. Seš teda jeba. Kolikátýho je vůbec? 23. srpna. Už vím. A tady máme žito už posečený, slámu jsme drtili. Jinak jak už jsem to vlastně neřekl, jenom jsem řekl, že mě najebal s tím tukán. Máme tady teď na službách, nebo měli jsme tady na službách tukáno 440, o rok starší model, než máme my. Takže to docela bodlo, protože nebyly k mání žádný kombajny. Takže buďme za to rádi, že Ondra přijel. Takže tady udělal kus práce, jsme fakt rádi, že posekali tady žito, kolega s tím dojčvárem sekal tady ty hektarový jeby. Hektarový jeby. Co bylo? A nebylo. Prasata, zasratý.
Jo, takže on tady sekal tady to políčko, pak tam byly ještě asi dvě políčka, takže to sekal. Pak ještě někam si myslím, že jel, jo, pak ještě jel na nějakých možná 7 hektarů, tak to oni taky posekali docela dost. My jsme vlastně udělali tady těch 16 hektarů a pak jsme jeli ještě k Jiřicům na asi 7. A včera jsme ještě dělali zbytek na rozkuši. Tam to teda leželo jakože fest. Takže tam jsme ještě to dodělali a pak chtěli jít ještě na pšenice. Ale oni si vždycky vzpomenou ráno dopoledne nám řeknou, že to není kam sypat, tak si člověk vymyslí nějakou aktivitu. A pak najednou, že Aleš má chuť ještě jít na pšenice. Nevím, jsem měl naplánovaný svůj program, takže já jsem nejel, kolega taky ne, takže se vyřešilo. Jinak slámu lisujem, někde drtíme, tady se teď poprvé vlastně drtilo, co já pamatuju. A jinak většina půjde do balíku. Což bude taky další práce, že jo. Nevím, jestli budou dělat, jak říká Tomáš, stohu. Budou dělat stohu. My stohu neděláme, děláme stohy. Nějak ten má teďkom docela dobrý práce, bych řekl, Tomáš. Joj, pioníre, zpomal, prr. Zatáhnu trošku za opratě. No, snad mě nechceš vysadit. To přizvedneme, ať tady nehuntujeme, hop. To jsou díry, pakže nejsou prasata. Prasata nejsou, my tady prasata nemáme. Jo, tady jinak střelili prase. Jsem kluci tady vyháněli a jsem volal potom vedoucím, aby zavolal myslivce. Tak střelili, nabízeli nám ho, ale my už máme na statku plný mrazáky, takže to nemáme kam dát. Ale tohle občas člověka potěší, když si myslivci aspoň se trošku snaží nějak vykompenzovat tu škodu, co ty prasata dělají. No. Je to od nich docela pěkný, no, takže nebudeme na ně zase tak nadávat. Jinak by mě zajímalo, jak to děláte po řepce vy, jestli taky jezdíte s mulčákem, potom diskujete a potom voráte, ještě vlastně to stříká, myslím, že desikuje, teď se nejsem jistý, jestli to stříkáme, uvidím, to dá prostě vám děravou hlavu, se necháme překvapit, ale jak děláte řepky vy potom, když se poseče řepka, jestli taky jezdíte s mulčovačem, nebo už to necháváte vyrůst trošku ten vídro a pak to berete rovnou diskama, nebo jestli to vezmete diskama, pak počkáte na vídro, vezmete znova diskama, nebo jestli už to vezmete orbou, pluhem, to mě celkem zajímalo. Můžete nám i psát, s čím vy doma nebo v práci jezdíte, pochlubte se s mašinama na stránky naše na Instagram. Jinak taky už plánujeme dlouho ty trička, ale nějak se nám nedaří to zrealizovat. Fakt teďkom ten čas, toho času moc není. Ale něco... Copak, kam jedeš? Kam jedeš ty kluku šata? Já chcel, aby si jel tadyma. Tak pojedeš prostě tadyma. Žádný, že si pojedeš po svým. Ty mě zlobíš teda. Si to přitvrdnem. Jo, dělá to docela i pěknou práci. Letos ty řepky jsou o něco nižší, tak dělali kluci i nižší strniště.
Aleš minulý rok dělal možná půlmetrový strn, ještě největší, to bylo hrozně, to jsem kolegovi, s kým jsem ani nezáviděl to mučovat. Jsme nadávali už při odvozu a tady v tom pak musel trápit traktáž. No když je to case, takže žádná škoda. Napijem se. Nic, takže u nás už jsou de facto ještě konečně na konci. Teď teda vlastně včera tady byla bouřka, taková lehká. Hop. Ale snad se to v pondělí nebo v úterý docvakne. Zbývá nám Bob. Vlastně ještě Peluška je na kombajn. A pak nám zbývá ještě, jo, tady vlastně ještě 20 hektarů pšenic a 11 hektarů ovsa. Jsem na nic nezapomněl. Takže už toho jako moc není, no. A zase o tak díl, jako než oproti minulého roku se končit nebude. Protože minulý rok, a vlastně nevím, jestli to nebylo na konci měsíce, já nevím teď, kdy byla podkova, jestli to nešoupli. Už je tady vlastně zlatá podkova, čili to je, všichni si myslím, že znáte, kdo se o to zajímá, o koně. Tady 55. ročník zlatý podkovy v Humpolci. Závody sedlových koní s přejižením vozatajů teda a tak dál. Pak myslím, že tady byl i tahání klády, ale si nejsem jistý. Já jsem tam ani nebyl, nějak na to nebyl ani čas. V pátek se něco dělo, včera jsme vlastně ještě sekli toho docela dost. Člověk je potom rád, když přijde domů a lehne. Takže asi tak. Takže si myslím, jako že o tak díl se týždně netáhnou. To není zase tak hrozně, nakonec to dopadne. Dopadne si myslím, že dobře. Teď vlastně akorát, že máme plnou sušku, takže to je takový problém a není kamionová doprava. Nebo nejsou kamiony prostě. To je jasný, no. Všichni chtějí vyvážet honem a prostě kamčáky nejsou. No. Nic, ode mě by to bylo dneska asi všechno. Budeme teda rádi, když nás budete sdílet, budete nás lajkovat na stránkách, follow na Instagramu, když nám, hlavně teďkom nám napište, když tak nějaký otázky, že bychom v dalším vlogu, nebo až v tom, úplně tom dalším, protože teď bude vlog z těch jarních ječmenů budu vydávat, takže ten bude. A potom v tom dalším vlogu bychom vám s Alešem odpověděli zase na nějaké otázky. Napište nám je nejlépe na stránky nebo Instagram, protože do těch komentářů pod video je to takový napřed, tam musí člověk horlivě hledat. A my se to když tak napísneme někam a odpovíme vám určitě. Takže já se s vámi rozloučím. Rozloučí se s vámi i řepka, celá rostlina na poli, rozdrcená. Takže asi tak, ale už jsme říkali, že to nebudeme řešit. Prostě takhle to je. Takhle to bylo. Takhle to bude. Ej, tak. Jdem práci. Tady se otočím ještě. Takže u dalšího vlogu si odpovíme na komenty. Já už třeba budu mít konečně nějaký novinky skrz nějaký ten merch, nebo jak bych to nazval. Nějaký ty, jak to říct, reklamní předměty. A skrz ten PayPal účet ještě. To s klukama ještě nějak musíme pořešit.
Takže se uvidíme u dalšího vlogu. Pište nám teda otázky ve vlogu, vám je zodpovíme. Jestli nějaký nápady nebo něco byste měli, tak taky napište, nebojte se nám napsat. Takže se mějte, snad se vám vlog z řepky, z mučování řepky bude líbit a u dalšího se mějte. Čau, ahoj.